Možná vám unikla zpráva, že minulý týden, konkrétně v úterý 22. května, proběhlo slavnostní otevření Bahájí teras na hoře Karmel ve městě Haifa v Izraeli. Realizace tohoto projektu ovšem začala už před 10 lety. Přeměna neúrodné tváře hory v 19 nádherných terasovitých zahrad vyžadovala velké úsilí a také mnoho finančních prostředků, které se shromáždily z celého světa. Z hory Karmel se stalo jedno z nejmalebnějších míst v celém Středomoří. Příznivci víry Bahájí vybudovali tuto stavbu, protože jsou přesvědčeni o tom, že svět potřebuje sílu, která by jej sjednotila. Slavnostního otevření tohoto naprosto ojedinělého projektu se zúčastnila také skupina zástupců České republiky a byly mezi nimi i doktorka Darina Gutirudu z Brna a Marián Žárský z Frenštátu pod Radhoštěm. Jaká panovala atmosféra při otevírání teras? Na to se jich zeptala Jiřina Peřinová. Atmosféra byla báječná a pro mě osobně to byl kulturní šok. Já jsem totiž v životě neviděl tolik lidí různých barev, tvarů, kultur. Vlastně všichni ty lidé, nebo většina těch lidí vystupovala po terasách a účastnila se toho programu ve svých národních krojích. A my jsme tam byli taky zastoupeni. Já osobně ještě jeden můj kamarád jsme měli kroje Valašska, jsme měli valašské kroje, ty kroje měly velký úspěch, hlavně u lidí z Afriky, kteří se s námi chtěli hodně fotit. A dokonce tam byla taková zajímavost, že tam byl i jeden eskimák, který v těch 40 stupňových vedrech vystupoval po terasách kompletně zabalen do kožešin. Měl vlastně sněhule až po kolena a rukavice. Bylo to nádherný, jo. Ta atmosféra byla opravdu krásná a prakticky demonstrovala tu jednotu. Když byste přeci jenom trošičku podrobněji popsal, jak to tam probíhalo. Vlastně konal se oficiální program otevření teras, které jsou nejen projektem Bahájí, ale vlastně je na tom hodně i zaangažováno město Haifa. Přímo primátor města Haify na oficiálním otevření těch teras, které se konalo přímo vlastně pod těmi terasami. Byla tam zbudována tribuna asi pro 4,5 tisíce lidí, z toho bylo asi 800 novinářů a oficiálně pozvaných hostí. Tak přímo starosta města Haify sám vlastně se velice pochválně zmínil o tomto projektu a z jiné stránky je velice zajímavé, že třeba se předpokládá, že tyto terasy zvýší návštěvnost Haify, turistický ruch 3krát. Po tomto samotné otevření probíhalo tak, že vystoupil symfonický orchestr z Rumunska, byla to Rumunská filharmonie. Světové špičky vlastně zaspívaly operní árie, které byly složeny přímo vlastně pro tuto událost jedním norským Bahájí skladatelem a jedním skladatelem z Tadžikistánu. Celá ta ceremonie probíhala v podvečer a byla zakončena slavnostním vlastně osvícením všech 19 teras, včetně vlastně Bábovy svatyně, která je uprostřed těchto teras. Bylo to velice, velice působivé. Naše expedice na tuto událost, myslím tedy expedice České republiky, byla vícečlenná. Jedním z účastníků byl také pan Jiří Michalčák, o kterém já jsem se dozvěděla, že on se přímo spolu podílel na výstavbě tohoto ojedinělého díla. Vy jste se s ním jistě setkali, takže od něho máte informace od pramene, tak tedy co jste se od něho dozvěděli? On tam působil 5 měsíců jako elektrikář přímo na stavbách teras. Říkal, že ta práce byla velice náročná, protože vedoucí manažer projektu stavby teras byl velice přísný, co se týče perfekcionalistických věcí. Tam se nemohlo nic odchylit ani o milimetr, takže se spousta věcí dělala několikrát, aby to opravdu odpovídalo všem představám. Já jsem se zúčastnila podobné akce v roce 1998, kde se sešlo asi 12 Bahájí zástupců všech zemí, aby zvolili takové hlavní těleso, které spravuje záležitosti Bahájí víry a nazývá se Světový dům spravedlnosti. Ten je volen demokraticky ze všech Bahájí na celém světě. Tak tady máte určitě informace o tom, jak to s touto vírou je u nás a když by někdo se chtěl více dozvědět, tak kam se má obrátit, na koho se může nasměrovat? V České republice první Bahájí společenství vzniklo již za první republiky a není bez zajímavosti, že jedna Bahájí cestovatelka s touto vírou seznámila i prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, který se vyjádřil velice pochvalně o ideálech a učení Bahájí víry. Poté v 50. letech společenství bylo perzekuováno, až po revoluci v roce 89 vzniklo jaksi znovu a nyní v České republice přibližně 350 Bahájí věřících. Hlavní společenství jsou v Praze, v
Brně, v Olomouci, v Ostravě, v Liberci a kontakt na Bahá'í společenství je možné získat třeba z internetu www.bahai.cz. A když se tedy vrátíme zpátky na horu Karmel ve městě Haifě v Izraeli, vy jste řekli, že dominantní takovou událostí byl vlastně koncert a potom ten pěvecký sbor, který tam zaspíval skladby přímo pro tuto příležitost složené. Ale když pak se začalo stmívat, tak asi nastala další taková dominantní část otevírání zahrad. Můžete nám přiblížit, jak to probíhalo? Ty terasy se prakticky začaly rozsvěcovat postupně, poté byla vlastně osvětlena přímo svatyně Bába a je to celkově velice nádherný pohled. Ale já bych se ještě trošku stočil k tomu, co následovalo těsně po té akci, protože to je velice zajímavé. Izrael je vlastně země na pokraji, dalo by se říct, válečného konfliktu. A my, když jsme vystoupili potom z té tribuny po ukončení toho programu v těch národních krojích, tak tam stály kordony policistů, které vlastně nás oddělovaly od obyvatel Haify, od Izraelců a ti lidé byli úplně nadšení, podávali nám svoje děti, zdravili nás. A jde vidět, že v těchto lidech uvnitř je mír a že tito lidé opravdu touží po míru a touží po jednotě. A tam ta demonstrace té jednoty byla opravdu velice silná. Takže na mě nejvíce vůbec celého otevření zapůsobily právě tyto reakce lidí těsně po tom samotném ceremoniálu, protože to bylo něco fantastického. Když si uvědomíme, jaká je Izrael vlastně země a co se tam vlastně událo, je to prakticky paradoxní. Jaké poselství jste si z této akce vyvodili vy sami pro sebe a jaké bychom mohli sdělit širší veřejnosti? Já bych možná zde citovala hlavního architekta a manažera projektu zahrad, který řekl, že cílem nebylo vytvořit pouze krásné zahrady na veliké technické úrovni. On říká, krásných zahrad je spousta po celém světě. A říká, že cílem bylo vytvořit zahrady, které by se dotkly návštěvníkova ducha, které by ho zpomalily v tom běžném životě, který je plný různých starostí a problémů a aby se zastavil a řekl si, že toto je opravdu něco jiného, toto se dotýká mé duše a povznáší mě to. A můžu všem říct, že to je pravda. Tak jak jsme se právě dozvěděli, u nás v České republice je pouze 350 věřících Bahá'í, ale z celosvětového hlediska je to po křesťanství geograficky druhá nejrozšířenější náboženská víra na světě. Hlásí se k ní víc než 5 milionů lidí, kteří zastupují zhruba 2100 etnických, rasových a kmenových skupin, takže tvoří asi nejrozmanitější organizovanou lidskou skupinu na této planetě.